Když vidíte lva, tak si představíte nejenom jeho moc, ale uvědomíte si i jeho pýchu. Pýcha je také doménou hotelu MGM, který je mohutný a zajímavý v každém ohledu. Nahlédnout do jeho útrop je pro návštěvníka doslova mega zážitek. Hotel byl vybudován na jednom ze slavných 4 rohů stripu a před ním se rozprostírá pravděpodobně nejrušnější křižovatka na světě. Osudovou křižovatkou byla v těchto místech ovšem tragédie, která se odehrála 21. listopadu roku 1980, kdy ještě v původním hotelu postaveném v roce 1973 vypukl obrovský požár, při němž zahynulo 87 lidí a hotel byl vážně poškozen. Na jeho místě byl vybudován nový komplex nesoucí hrdé jméno Metro-Goldwyn-Mayer. Obnovené místo zábavy a obchodního centra bylo na stripu otevřeno v roce 1993. Jeho výstavba stála přes $1 miliardu. Prostornému kasinu o velikosti 4 fotbalových hřišť dominují lvy, symbolizující odvěký znak společnosti MGM, používaný již od dob filmů stříbrného plátna. V kasinu si zahrála řada známých osobností a mezi čestnými hosty se v průběhu 90. let objevil také Jaromír Jágr. A je opravdu na čem hrát, protože zájemci o vzrušující hazard mají k dispozici 3200 hracích automatů a 164 stolních her. Jeden z největších hotelů na světě, MGM Grand, nabízí kromě zábavy a možnosti nákupů více než 5000 pokojů k ubytování. Krásnou tečkou za prožitým dnem je pohled na hotel po setmění. Nádherné nasvícení budovy dá vyniknout jeho zelené barvě, ostře kontrastující se sochou velkého zlatého lva, sedícího před ním.